Takže čau lidi, já jsem Zak a dneska vás vítám u mého videa. Určitě se objevujeme na tom místě, kde jsme zakončili mod items. A dneska si ukážeme mod. Který nikdo nikdy neukázal. Nic. Tak jo, já si teď jako budu tak trochu cheatovat. Mám tyčku, do prdele, kde mám tyčku? Kde mám najít tyčku? Ty vole. Ne, to není tyčka. Zajímavá. Počka, najdeme tyčku. Days, to je DS. Rose, what the fuck? Pink, grey, what the? Orečka. Já chci block, grass, oak planks. No, těch 60, mě to jedno. Ne, chci full stack, dobrý. Tak jo, tak já si to teda dělám tyčku a jsem jakože chudej, ach jo. A podle názvu jste viděli Diamond mod. Rain Diamond mod, takže teď nám to zaplní celý, jak se to jmenuje, inventář. Jo? Ne, jestli to všechno pozbírám. Ty vole. A jako jedno, tady to má jeden stack, jo, jeden stack prostě, to vidíte, ne? A tady to už nepozbíráme, že ne? Teď ty poslední, jo, pozbíráme. Moje, já jsem žrou diamantu, jo. Já to fakt ještě můžu sebrat. Už mám plný inventář. Tak jo, já si vytvořím to. Ty do prdele. Aha, já už nemůžu. Já nemám to. Musím vyhodit. Do prdele, já jsem vzal to, diamanty. Jo, dobrý. A ještě něco můžu sebrat. Taky. Ach jo. Kolik nám to udělá botek, to jsem zvědavý. Tak máš 2 diamanty. A dejme bloky. Ty vole. Jaj bože, já jsem takový jak se to řekne, už jsem zapomněl. Tak jo, tohle by bylo na tady ten mod, všechno to, tady prostě, no vidíte, že, prostě, no že tady, jenom je to jako o tom, že hodí to a objevují se vám to toho, víte, prostě se vám objeví. Že se vám objeví, ne úplně z toho. A když zmáčknete na tady to víc, tak asi, když zmáčknete na Diamond Block, tak myslím, že dostanete víc těch diamantů. No, myslím. No, tak jo, tak doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr a zatím čus.